Dobrý den, zdravím všechny, kdo si objednali masku Beauty Strip firmy FG Express. Je to neuvěřitelně úžasný kosmetický produkt. Maska vyniká svým čistým složením z mořských řas. Redukuje velikost pórů a pomáhá pokožce přirozeně se zbavit nečistoty toxinů a odumřelých buněk, které přispívají ke ztrátě vlhkosti a elasticity. Pokaždé, když budete používat masku, budete překvapeni, jak vaše pokožka září a získává mladistvou energii. Než si dáme masku, požádáme někoho, třeba blízkého z rodiny, aby nám obličej vyfotografoval, a to proto, abychom po skončení kůry mohli zjistit rozdíl. Doporučuje se umýt si nebo vyčistit obličej odličovačem od denních nečistot a obličej osušit. Otevřeme obálku, vyjmeme masku opatrně z obalu. Nejprve nasadíme horní část masky, uhladíme ji na obličeji a tak, aby tam nikde nebyly bubliny. No, snažit se co nejvíce. A potom nasadíme dolní část masky a také prostě masku na obličeji vyhladit. Ve středu se maska bude překrývat, ale to je v pořádku. Po aplikaci si na 15, maximálně 30 minut lehneme a necháme masku působit. Poté masku opatrně odstraníme a vyhodíme ji. Lehce osušíme čistým, suchým ručníkem. Z obálky vezmeme jeden sáček séra, které naneseme na obličej a krk a lehce vmasírujeme do pokožky. V obálce je celkem 16 kusů séra a dalších 15 dní vždy po vyčištění obličeje, nejlépe na noc, aplikujeme jeden kus séra. Po skončení kůry si nezapomeňte znovu vyfotografovat váš obličej. Zjistíte váš rozdíl. Můžete se podělit o zkušenosti s vašimi přáteli. Přeji vám krásný den a hodně úspěchů.